Od premiéry Hejrupu uplynulo už 30 let a od té doby Martin Frič natočil už hezkou řádku filmů. Onehdy to někdo spočítal na 80, ale to určitě zapomněl na televizní filmy. No, ten 81. jsme viděli onehdy v kinu, to byla hvězda zvaná Peliněk a nyní už pracuje na dalším snímku. Podle knihy Eduarda Basse bude natáčet Lidé z Maringotek. To znamená, že Martin Frič má hodně práce a že když mezi nás dnes přišel do ateliéru na besedu o tom, jak to vypadalo v 30. letech naší kinematografii, i aby nám pověděl něco o své práci, tak myslím, že musím za to moc poděkovat, protože se skutečně uvolnil z práce. Tak to je to jenom rychlé vítání a teď bych vás chtěl, protože jsme skončili u Hejrupu, chtěl bych se zeptat, Hejrup to byl váš první film, který jste natočil s Voskovcem a Werichem, že? Jestli byste nám mohl něco povědět o té spolupráci, jak vlastně k tomu došlo, že jste začal točit s dvojicí B a V? No, to bylo tak, Werich se nějak dozvěděl, že jsem rybář. A já jsem vášnivý rybář. Vy taky chytáte rybu? Ne, bohužel neumím. Ne. A dostal jsem najednou od Wericha pozvání, abych si přijel zachytat. On měl najmutý Krňov na Zbraslavi, tam ten rybníček, to mrtvý rameno. No tak jsem to pochopitelně s radostí přijmul. A chytáme a najednou se tam obudil Voskovec. A sednul si k nám a já jsem pořád viděl, že se něco děje, něco připravuje, neviděl jsem ovšem co. A najednou mi Voskovec říká, poslyšte, nechtěl byste s náma udělat film? Já se panu moc rád myslím. No tak jsme se sešli na spolupráci s Hejrupou a začali jsme psát. Psal to s náma taky Wasserman. Ale jako scenárista je uveden forma nebo formen, no, což... My jsme tehda udělali takovou mstu kritikům, poněž tehda kritikové psali za buď to za 100 korun nebo za 300 korun kritiky. Tak to my už píšem dražší. No ne, teď se píšou poctivý kritiky. A tak jsme si řekli, že těm kritikům taky provedeme nějakou prapodivnou věc. Ano. Tak jsme si vymysleli, pak jsme byli čtyři, to byl Voskovec, Werich, já a Wasserman, tak jsme dali do novin zprávu, že anglický spisovatel Foreman, čili to je čtyři muži, ano, píše pro Voskovce a Wericha původní scénář na veselou hru, na film. No film potom vyšel, film měl úspěch a objevilo se v kritikách, výrazně napsáno, prosím je vidět, když cizinec napíše světový scénář, autor, je to světový film. No ten Foreman, to byli ty čtyři muži. Nakonec světový film to skutečně byl a myslím, že Voskovec a Werich byli spokojeni se spoluprací s vámi. A no ono to začalo to moc hezky tím, že jsme psali asi tak týden a pak Voskovec, který byl strašně upřímný člověk, se na nás dívá a říká, tak já vám něco řeknu. My jsme si o vás mysleli, že jste troubové, původně. A teď jsme přišli, že nejste, tak si budeme tykat. Tím ta spolupráce pak byla mnohem. Pak přišel film Svět patří nám. Slyšel jsem jednu historku, pěknou historku o tom, jak jste s filmem natočeným přijel do Brna, kde právě, myslím, hostovali Voskovec a Werich. Mohl byste nám povědět něco o tom výletu? No to bylo velmi dojemný a moc hezký. Smím si zapálit? Je, jen si zapálte. No. Já jsem zase nekuřák, takže budu bojovat proti kuřákům. No ne, abych jako tady nedělal nějaké nepřístojnosti. Tady je naopak popelní. Mně se líp mluvit, když si můžu zapálit. Tak jsme jeli do Brna, ve jsem tam koupil, jel se mnou stříhač Kohout a moje žena. A když jsme přijeli do Otrokovic, tak tam stál najednou vůz Werichův. A jeho šofér, jmenoval se Artúrek, a ten mě hlásil, račte prosím vystoupit z vozu a přestoupit do mého. Říkal, prosím vás, proč, nebo kam dám svůj vůz, on je zařízený, ten sedá na četnickou stanici, tak jsem tam odjel s vozem, posadil jsem se, měl Fordku tenkrát Werich. Já říkám, Artúrku, co je? Pán, nesmím nic říct. Tak jedeme a najednou zastavil na silnici a říkám, proč nejdem dál? A nesmím nic říct. Tak jsme stáli, lítali tam nějaký letadla. Pak se kouk na hodinky, jeli jsme. A přijeli jsme
té velké silnici brněnské, kde je takový veliký dub, do dneška to tam vidím. A najednou se dívám a přes tu silnici je takový veliký plátěný nápis, jako byl na veletrhy. Bylo tam napsáno, vítej nám o tvůrče Jánošíka. A v tom se z lesu vyhrnuli zbojníci, čili celý osvobozený divadlo, který tam hostovalo, se převlíklo do slovenských kostýmů a krojů. Verich, pamatuju se, ten byl za Bosňáka, měl nohý koleno, veliký takhle koleno. Ježek byl za Dráteníka, měl pastičky a neviděl nás, říkal, kde jsou, hrozně nás hledal. No, žena Zdeníčka Verichová byla v Píšťanském kroji a Voskovcová žena, paní Madla, byla v Kijovském a přinesli chleba a sůl, slívovici. A až paní Voskovcová neuměla česky, tak se naučila jedinou větu a sice pronesla mi slofan všute pratrima. Ona byla francouzská. Ona byla francouzská. Na to se snesly letadla a začali na nás házet kytky, no já jsem se rozbrečil. Až to bylo opravdu dojemný a myslím, že tohle to nám dneska schází, aby jsme mohli pracovat veselé. My jsme vždycky jsme museli mít nějakou legraci a pak ta práce ani nebyla cítit. S Hugo Haasem jste přece taky hodně točil a myslím, že s ním byla také veliká legrace, že nebyla nouze. Ono to bez legrace nejde. Když už jsme u té legrace, já vím, že s Hugo Haasem jste také lecos prožili. A slyšel jsem jednou historku, jak jste šli po Václaváku a teď šel proti vám pán se psem. Jak to, prosím vás, bylo dál, že to prý umíte jenom vy vyprávět. To jsme natáčeli zrovna Dobrodince chudých psů s Haasem a šli jsme na Václavském náměstí a najednou nás zastaví pán, který pochopitelně Haase znal a říkal mu, pane Haas, nepotřeboval byste psa, který mluví? A se tak na ně podíval a říká, pes, který mluví. A ano, tady, doga moje. Říká, tam mluví? Říká, tam mluví. Říká, řekni něco. A doga vám najednou řekla, já mám hlad. No, Hugo Haas zblednul. Odešli jsme, ten pes doopravdy mluvil. A nemohli jsme to použít, až by každý myslel, že je to nadabovaný. Ano, že ve filmu to není kouzlo, když pes mluví. A když už jsme u toho psa, tak bychom taky neměli zapomenout na kočku, protože vím, že máte zas historii s kočkou, ale ta platí o Vojtovi. Co vy jste si všechno vymysleli? No, o Vojtovi totiž se říká, že se anekdoty o Vojtovi vymýšlejí. No, tak oni se vymýšlejí, ale některý jsou skutečný. Tak já vám řeknu, co se mě s Vojtou stalo. My jsme sousedí, on bydlí v Modřanech a v Otkovičkách a za války jsme se sešli u autobusu a Vojta mi najednou povídá, nechtěl by si kocoura? Já pám, kocour, co bych dělal s kocourem? Jakýho? Siamský človíči, ohromný kocour, Frícek se jmenuje. Víš, Frícek, já když přijdu domů, on je roztomilej. Víš, on skočí, to já zaklepu na kastrol, on mi skočí sem, Frícek. No já ti ho dám, já ti ho prodám, já ti ho, on je vzácný, víš, ty vzácný, on je siamský. Jsem pán, no jo, a proč ho prodáváš? A on je to svině, víš? On je svině, on těmi žere králíky sousedům a pověsí mi to vždycky na plot. A lidi už chtějí, abych se vystěhoval, já ti ho prodám, pěkný. Já mu pán, poslouchej, Jardo, toho kocoura jsem ti dal já. Pa, ježiši, já to jsem zapomněl, to promíň. Ježiši, já to jsem vůbec zapomněl, já ti ho prodávám, to jsem trouba, čuči, nezlob se, nezlob se. No, tak to bylo s kocourem. Já mám ještě prostě takovou příhodu jednu, na kterou bych se chtěl zeptat. Hugo Haas hrál také v Poslední muži u vás, že? Ano, ano. Jeho partnerkou byla Zdenka Baldová. Ano. To byla, myslím, první role, kterou dělala u vás. Tak no, se vypráví také jedna historka, která se udává. No, Baldovou jsem si vzal na tu roli, která ví, opravdu jako seděla, ale byl jsem varován a všichni mi říkali, Ježíš Maria, dejte si pozor, ta hrozně breptá. S tou budete mít strašnou práci. Se pána, co se může stát, co se můžu dělit a zkrátím dialog. Tak jsem se připravil na nejhorší, ale tak jsem si, no, ze všeho se nějak dostaneme. A dělali jsme první záběr a tam měla Baldová říct, to je tu ticho, když tu tatínek není. No, tak byla klapka, klap 56, Baldovárka. To je tu ticho, tu těle to bumbác. Dost, tak jsem řekl, stop. Řekl jsem ještě jednou a řekl, ano, ano, ano. Tak jsme znovu klap. To je tu tita tuta. Tak jsem začal honem vymýšlet, říkal jsem, paní Baldová, co byste řekla, když tu není tatínek, to je tady ticho. Říkal, no to je výborný, to já, ano, ano, to je výborný, to já řeknu hned.
Ta klapka zas. To je tudniž tu tatěm těm tlubá bác. No prostě jsem to z ní nedostal a ta věta v tom filmu nikdy nebyla. Takže... Ale pak už mi nebreptla, ale je v tom prvním. Ta ve filmu nikdy nebyla, ta se musela obejít. Ta se nemohla dát dohromady. Ta se nemohla dát dohromady. Tak teď musí dát strašně pozor, abych to tak nedělal. No to spíš já, vy jste zkušený. Já jsem tady novicka v televizi. Já jezdím na kole zas. Jo, já jezdím na kole, to je zas. Jako vy rybaříte, já jezdím na kole a zastavím se od količka. Já se budu dívat riedrem na vás. Až já jsem chtěl ještě k jedné věci. Vy jste vyprávěl o té cestě do Brna. Jak vás vítali? Ano. Na transparentu stálo psáno vítej tvůrče Jánošíka. Ano. Tak k tomu Jánošíku, protože to byl, myslím, velmi slavný film, na který se dodnes vzpomíná. Tak jak to všechno vůbec začalo s Jánošíkem? No, Jánošík to byl opravdu můj nejtěžší film, co jsem dělal. Pane, zaprvé to byl první vlastně český velkofilm. A měl takovou historii. Jánošíka měl původně dělat Plicka, taky měl hotový napsaný scénář a pak nějak podnikatele jako si to rozmysleli, mysleli si, Plicka je spíš takhle zem zpěvá a dělá to dlouho, tehdy se muselo dělat rychle. Tak pak to měl dělat Cikán, ale z neznámých důvodů z toho sešlo a prostě došlo to na mě. Tak já jsem potom psal nový scénář, který ten, podle kterého je natočený Jánošík, není podle Plickova scénáře. Plicka měl svůj scénář. Tenhle scénář jsem psal já za Šlerem a s Mahenem a Plicka byl uměleckým poradcem u mého Jánošíka a Hašler ve produkci, byl jako prvním produkčním šéfem tehda. Když jsme měli hotový scénář, tak se stala neuvěřitelná věc, že jsme neměli představitel. Hlavního. No tak jsme se obrátili na Plicku, který původně, poněž dělal uměleckého poradce, a ten říkal, že kdysi někde v Martině viděl nějakého dlouhého člověka, který hrál Jánošíka, že byl moc pěkný. Říkal, o bože, ten byl pěkný. Tak jsme ho sehnali a byl to nějaký Pálo Bělý, který byl četnický poručík a přijel za náma se okázat do Lubochni, opravdu, měří skoro 2 metry, no, teď ho znáte. Chlap jako hora. No tak jsem ho požádal, vyšli jsme takhle za hotel, požádal jsem ho, aby si slíknul košili, no, měl báječný tělo a říkal jsem mu, jestli by takhle se proběh po té louce, tak jsem viděl, že úžasně běží, on běžel jako srnka, měl krásný takový, uměl hrát na fujaru, uměl cifrovat a no tak jsem si sednul, honem jsem začal předělávat scénář, protože jsem viděl, že je to člověk neherec, tak dialogy, škrtal jsem dialogy a stavil jsem všecko na to, co uměl, na házení valašky a tohle, co všechno ovládal. No když jsme tady objevili Bělíka, tak jsme neměli zase představitele hlavní role toho malého Filipka. Tak jsme chodili za Šlérem po Terchové a najednou tam vidím takového chlapce, který tam kopal brambory a takový byl takový pihatej, malý a pan jako Karle, teda to byl hezký Janíčko. Hašler šel k němu a říkal mu, on Hašler myslel, že mluví slovensky, ale nikdy mu nelíbil, mluvil česky, tak mu rozuměl. Já mu říkal, chtěl bys si hrát do filmu? A on říkal, proč on je? No tak jsme ho vzali, u tatínka jsme se dovolili a to byl chlapec, který neznal jednopatrový dům, nic vůbec. Přivezli jsme ho do Prahy na Václavský náměstí autem, teď on viděl světlo a říkal, joj, to je světel, to je aut, no prostě neznal, nikdy neviděl výtah, neviděl nikdy telefon, to neznal, ale nejvíce mu okamžitě líbila koupelna u Hašlera, tam se mu nastěhoval do koupelny Hašler, říkal, já se nemůžu vůbec vidět, koupat ten chlap, mi tam podá, ten kluk se mi tam podá válí v té koupelně. A tak jsme prostě ten film, a on byl úžasně inteligentní. Vrozenou inteligenci. On se naučil jíst vidličkou a nožem, on naučil se psát na stroji, no úžasně rychle vnímal. Než jsme film dokončili, tak jsme se optali, co by chtěl, tak on si vyžádal, aby jsme mu koupili kolo a aby jsme mu koupili krokvici, pač táta byl tesař. Pak si koupil teploměr, 2 kartáčky na zuby a na tom kole přijel do Terchovy. Teploměr dal na tu chalupu a tam k němu chodili a říkali, kolko je stupňov a on říkal, tolko a tolko, už se tam jako stal váženým občanem. No a za nějaký čas nám přijel do Prahy a říkal, já tam nemůžem žít, nechte mě tu. No tak jsme ho nechali u Hašlera, on se ho ujal, ten Hašlerův šofér, Karlíček, myslím, se jmenoval, a nechali jsme ho vyučit Zlatníkem.
A jednou za války ke mně přišel takový dlouhej pán, mladík, no já ho nepoznal, on to byl Janíčko, který udělal svou zkoušku a udělal mě na památku cigártašku jako svoji první mistrovskou práci a to mě přines. A to nosím, na to jsem si zvyk. To je ona. Má dokonce motivy. Ano, Janošíkovský motiv. No tak to bylo tak zhruba o těch. Jinak jsme film dodělávali velmi těžce, protože už nebyly peníze. My jsme začali historiemi, spíš bych řekl, lehkovážnými. A teď jsme trochu přešli do vážného. Nemohl byste nám ještě povědět, možná, že máte nějaký zážitek z natáčení Janošíka, takový ten, na který se vzpomíná po 20 letech. Nějakou legraci ještě. Mám legraci. Ona ta legrace nebyla, legrace to byla. Když se to vypráví, je to ano, pak už určitě legrace. No prostě já jsem mě scházel s Bělíkem natočit jeden detail do scén, který jsme dělali v Levoči. A tam mě scházel půl detail na koni Bělíka, který má jec a zbojníci na něj křičejí, kde se sídeme, a on má zamávat a říct na jarmoku v Levoči a má odklusat. Ano. No a teďka už nám podnikatel řekl, nejsou peníze. A my jsme potřebovali, měli jsme akorát 100 korun, já jsem potřeboval koně, úzdu, sedlo, tak jsme za těch 100 korun si vypočili sedlo, úzdu a na koně už jsme neměli. No a teď natočit jsem to musel. No tak mladý hašler si vzal sedlo na záda, starý hašler si vzal úzdu do ruky a do huby a Bělík si vylez na gínu hašlera, který dělal neposednýho koně a Bělík zamával, říkal, na sklenu vlevo oči a Gína se rozběhnul, zakopnul, upadl, on porazil hašlera, Bělík taky sletěl a tím skončil. Ale ta scéna ve filmu je. Takže tam je. A nikdo takže to neví. Můžeme uvidět ještě. Ten můžete vidět a vzpomeňte si, že tam jede Bělík na Gínovi hašlerovi, ne na koni.